Proč? Něco jsi mi slíbila. A co asi? Trochu té lásky. Tak si pro ní pojď. Udělám jeden krok, já už opravdu nemohu. Jeden krok mohu obětovat také. To, že je krok, že já udělám jeden, ty musíš udělat nejméně dva. Tak dobře, tenhle je poslední. Zaplať pámu, že jsi dostala rozum. Proč jsi sliboval poslušnost arcibiskupovi? Co mi za to slíbil? To by mě zajímalo. Co ti za to stálo? Přeci povýšení. Nech si ho. Já tě nepotřebuji. Jdu se ukázat strýčkovi, aby to dosvědčil tatínkovi. Je to vůbec možný, pane Podkrabi, aby na Karlštejně nebyl Frau Cimor? Je, ale stojí to za prvnýstrost. Strýček! Ale ne! Strýčku! Hirzu! Strýčku! Pane Podkrabi, podívejte se na mě! Podívejte se na mě! Proč bych se měl dívat zrovna teď, když není nic vidět? Podívám se zítra. Pane Podkrabi, já nejsem panoš! Já nejsem panoš! Pane Podkrabi, ten chlapec opravdu neví, co je. Já jsem ženská! Jestli ty jsi ženská, tak já jsem láň. Ty mě opravdu nepoznáváš, strýčku. Já nejsem strýček, já jsem zedička. A už host, už ani slovo. Pane Šenku, ten pakolek stráví noc na strážnici. Odvést, zavřít, pověsit na hák. A za co? Pro mě, za mě třeba za kníry. Dík, že jsi povolil mé slyšení, milosti. Cítím, že nejsem právě nejvítanějším hostem na Karlštejně. Jsi upřímný. Já tady tak uvodl jsi. Kladu tuto rozmluvu s poslední naději. Prosím tvoj milost, abys upustil spolku s mými bratry, znáš starý spor i jeho kořeny. A právě proto je můj úmysl pevný a nezvratný. Není ryzí sobectví uchvátit zemi, která ti nenáleží. Má milost se rovně stará o prospěch a moc svého domu. Ale děje se tak vždy po cestách pravých, pane Vévodo. Cizím statkem jsem se neobohacoval nikdy. Násilím jsem nezískal ničeho. A mé smlouvy jsou veřejné. Ano, a jde o pokoj a mír tvé širší pravé vlasti svaté říše římské. Poklid a mír Německa. Sami, Vévodo, se staráte, aby dlouho netrval. A že mi starost o Čechy vyčítáš, na to už jsem dávno zvykl od tvých krajů. Ale rci sám, co pak je možné nemilovat i to, co je dílem naším? Když jsem přišel do této země, našel jsem jen města ochuzená a vyplněná, vesnice strané a ožebračené, panstvo skupné, odbojné a loupeživé, lid skleslý a utíraný. A nyní, když vidím, jak se mé dílo daří, jak jsem před mým zrakem zkvétá, chci sám se překonat ti v lásce k této zemi. Vyřít svým kránům, pane Vévodo, a činí ve svých zemích to, co já v Čechách. A bude dobře v Evropě. Dovol, abych tě směl i nadále pokládat ti za milého hosta na Karlštejně.
Teď už nemůžeme ustoupit. Deus omnipotens, to se ani možná ani pavoří. Otáječku. Pomodlím se s císařem a půjdu spát. Otče, ty mě tu necháš samotnou. Víc pro tebe nemohu udělat, královno. A co když císař nebude už nic potřebovat? Pak tvoje služba šťastně skončí. Benvidi! Taky jsem jenom chodil a jenom viděl, ne vodu. Vici, nepřicházelo v úvahu. Více se mi taky nepoštěstilo. Za to teď vím, kde je ta dívka přivlečená za páže. Ano, tamhle na nádvoří, laškuje s panem Šenkem a s panem Burgrabím. Teď? Teď, tedy před chvílí. Císař je klamán. O, je to daleko horší. Císař klame a dívka je teď v Čoložnici. Je v barvách Burgrabího. Je? Tak je to ona. Mimochodem, je velmi, velmi krásná. Myslím, že by stálo za to na ní pohledět. Co si přeje, tvoje milosti? Chci to zastoupit. Mám přísný zákaz, nikoho nepouštět. K císaři? Ano. Ale já nejdu k císaři. A ke komu? Chtěl bych hovořit s dívkou, která mi celý den uniká. A do které jsem se asi zamiloval. Na Karlštejně není žádná dívka. Je krásná, okouzlující a odvážná. A převlečená za panoše. Odejdi, pane. Mýlíš se. Dovol mi tedy jedno přátelské oběti. Já uznám, že jsem se mýlil. Po mně se hněv císařů, budu volat ti. Olíbek? Nebo budu volat já? Ne, to neučiníš. Vím všechno. Viděl jsem tě, jak laškuješ tamhle na nádvoří s panem Šenkem a s panem Burgrabím. Já? Nebo snad všechna pážata na Karlštejně jsou převlečené pany? Zpátky, smělče. Výborně! Aspoň se tedy takhle krásně ukáže svatá sladká pravda. Ještě si se skrský a jeruzalemský. Co se tu děje? Náš vzácný host a bratr ve hládě s pážetem? Dokonce zbraně, tedy spor. Co to znamená? K tobě vstoupit, tvůj pane. Ne, já omylem, totiž hledal jsem... Jeho milost hledala mne. Přásí svému domácí kapli při nočním osvětlení. Vzpomněl jsem na to před chvílí a spěchal předejít nedorozumění. Je to moje vina. S lítostí vidím, že jsem přišel pozdě. Pane bratře, dovol mi ještě, abych ti řekl, že toto páže. Promiň jeho příšnou horlivost. Tento chlapec zastává svou službu poprvé. Kaple je tím služba, pane bratře. Zdílný Arnošt bude tak lídný a doprovodí tě. Přistup, běž hofu. Ještě blíž. Ještě. Posaď se. Dokud můj vladař stojí. Budíš, usadnu tady také. Nepomára nalej, sobě i mě. Nechce se mi spát. Stát na stráži není tak lehké, jak se ptá. Má ještě větší umění, je bavit svého pána bez svých věcí. Na těch mají panovníci víc než dost. Záleží jen na panovnících, jaké jsou jejich noci. Ti trochu prosto řekni, hochu, ale sluší ti to. Dnešní noc tady strávím s tebou. Jsi rád? Pij tedy. Děkuji, milosti. Já nepiju víno. Večer mám již jako třísky a víno víc nepiju. To se nesrovnává s tou zkušeností. Jsem... Máš jakou ruku? Jakou pana? To bychom ovšem nesměli být na Karlštejně. Ovšem, a pak celé zemi jen jedna žena, která trhá pancíře a láme meče. A to je císařovna. Ona není výmutla z tohoto zákazu. Ne? A co o něm soudíš? To by se nelíbí mé nařízení. Mně nepřísluší soudit rozhodnutí velkých vladařů. Mám já to kříž. Zdá se, že už nějaký přestrojný panoš může protestovat proti mému zákazu. Jeden ano, i ten druhý to netuší. Jaký druhý? Ten, co nadvoří laškuje s tvými dvořany. Vycházejí tvá slova z bezpečného vědění. Bezpečného. Prá. Málo vědění přísně prošetří. Staneš na kapli, dokud nenajdu a nepotrestám toho, kdo se provinil proti mému zákazu. Oja, oj, oja, oj.
synu císaře. Ne, je to ale. Já to věděl, že se něco... Vědomost o přítomnosti žen na Karlštejně. Jen tu, že mě přivedl do hrobu i za své nepřítomnosti. Ale na hraně se tajně zpívá žena. Není možná ani myš ženského pohlaví. Nejít a potrestí. No tak spokně a neúctivě. Nenařízení. Nejkurcovat, pane Pulkami. Oj, ahoj, oj, ahoj, králi máme zastání. Do zbraně! Bezpečí, přilbice, kirisy, aparty, kuša samostříly, holci boží na hradby. Holby na hradby, nepřítel se skrývá uvnitř. Co si máme udělat my, pane Pulkami? Tak, chtít nikoho nešetří. Nejvíš... Pane Pulkami, pane Pulkami, pro vás zadrž, já ti to musím říct. Tak, rychle nebo jindy. Já mám před svatbou. Zhasnil se z pešku, co pak zítra před svatbou mít nebudeš? Aha, co ty to okolníš? Hledej, ženskou snad poznáš, ne? Tohle není ženská. Co povídáš? Já nic. Ženská šetečnost, nedůvěra a žárlivost zaslouží potrestání. To je velebnostní promine, ale do počtu ženských slabostí patří i u šlechtilejších hnutí. Které, příteli? Láska, stesk a starostlivost. Ta žena, kterou hledáš, je císařovna. Znovu se skláním před tvou moudrostí, Arnošte. Ale o císařovně vím. Právě kvůli ní vedám tu druhou. Pane Pulkami,
promoval za drž, já ti to musím říct. Tak rychle. Když já mám před svatbou. A svatbou. Máš před svatbou. A mě dráždíš pešku. Ta ženská, to je koktavá mládež. To za mých časů nebylo. To bylo rána na ránu, ráz na ráz. Tak rána na ránu je to tvoje dete, zelená. Já mám teďka čas na příležitost. Boj ty bože, kde je? Tati. Cože? Přehleku. Jak vypadá? Strašně jí to sluší. Svátý palmatě musí zmizet. Uškrtiny, zaši do pytle, spustí do studny. Vzala ženská. Dokonuji si odporovat, jednu jsem viděl. Není možná. Ano, předoží si císaře. Já ji zabiju. Proč? Proto. To by jenom poručoval, ale pár programy by to neprovedně hlásí císaři. To by byl můj konec. Víli to císař, nic nestane, nevíli, odměna tě nemine. Najdeme nám i jemu příjemnější řešení. Neprosím odpuštění, ale můžeš-li? Zastav ten lov. Je nás obou nedůstojný. Kdyby nebylo dobré, Liško. Země nemůže třeba vyrvat výzkořeny. My oba musíme znát pravdu o té druhé ženě. Ale co když tu žádná druhá žena není? Přeci jen jsem je chtěl. Ne, to ne. Ale Cyberský poznal, že nejsem páže. To on mi řekl, jde na nádvoří ženu, spletl si se mnou. Jenže co když to řekl jenom proto, aby mě zmátl a získal. Přišlo mi to vhod, byla jsem, nemůžu ublížit. Yeah.
už neplač, moje královno. Když já bych měl platit za štěstí, že stojím čistý a moudřejší před tváří své paní. Ty mi odpuštíš. A tak vzniká Roštenské, viděli poprvé a naposled, zázrak políbení. Milost, milost, císařský pane, ale co stojí Karlštejn, mě nepostihla taková rána. Nehodný sluha skládá k ruce tvé úřad, který tak špatně zastává. Stáň, pane Zwartenberka. Díky milosti, to moje vina, ale na hradě je žena. Ty jsi viděl? Ne, víme o ní. Ublidni se, řekni mi vše, co víš. Na hrad, tvých komnat. Zdá se, že výžost? A dál? Milosti, srestej mě, ale odpusté nešťastnici. Zřešila si, které takové stvoření má vždycky víc než rozumu. Co tomu říkáš, obče? Myslím, že moudří mužové musí promíjet ta provinění, která pocházejí z těch ušlechtilejších ženských slabostí. Díky milosti a prostrestám sám. Jeho? Tvého šenka, pana Peška hlavně. Ta dívka je Alena, neteř pana Purkrabího. Nastrojila ten odvážný kousek, aby obelomila svého otce ke svolení k sňatku s panem Peškem. Matka, zastav to pátrání a upokoj stráže. A co mám dělat s ní? Nic odpouštíme, ale musí neprodleně opustit Karlštejn. Dá se, otče? Že král Cyperský nám prokázal dobrou službu, když jsi spletl tu dívku s královnou. Pane, tu dívku. Nechci zůstat na hradě sama s tolika muži. Čeká ti nebezpečí pro ženu daleko větší. Budeš sama s jedním mužem. Vrchneme spolu tajně na tvůj hrad Karli. Budu unesena. Tvoje milost chce odjet ještě teď v noci? Největší hlusu před zákonem musí mít zákonodárce sám, i když se mu to nehodí. Našli jsme koně její milosti královny. To se dalo čekat. A královna? Jako by se do země propadla. Já něco tuším, pane správče. Je třeba se co nejdříve dostat k císaři. A říct mu, že královnu nemáme. Ne, a ujistit se, že královnu máme. Pane správče, připrav. Vstupu do brán Karlštejna. Podej Kyris. Is. Kuklu. Kuklu. A Přilvici. Přilvici. Poslou. A jakou jinou, ty tupče. A se mnou dva koně, dva muže. Oj. Podej zbroj. Řekla jsem muže. Původně koně, ale no. Jiný nemám. A kde jme? Pani chce znovu usednout na muže? Ne, vstoupím pěšmo. Musí zatím cvič. Tak ti to chce přihodit, ty nebejo. Přinášíme důležité poselství pro jeho milost císaře. Zostřené opatření proti vniknutí ženského plemene na hrad. Tohle není ženská! Tohle taky není ženská! Tohle už teprve není ženská! Nehledat, dohledat, tady už nepátrat. A kde? Obsadit hradby. Já to říkal než od začátku. Mě se do hradu živá ženská dostat nemohla. To já mám dost. Nikdy ti to nezapomenu.
náhrady a rozhlížet se, když někoho uvidíte, nejprve nahlásit, pak teprve zadržet. Obsaďte východní hradby, obsaďte západní hradby a zůstaňte tam. Neklamili mne sluch, ta žena prchla. Je nebyla na osoba, nejlepší způsob, jak někoho ukrýt, je přes zíravého hledání. Chytrost císaře se nezapře. Lofy od troube, není koho štvát. Fábio se snad zdává. Laně jsou v bezpečí. Nebo spíš v ložnicích. Lodní k císaři. Pospíchám zbroj do šip. Lodní k císaři, rozumíš? Ženská! Poslechni, chlapče. Neslyšel jsi tady dívčí křík? Ne. Neboj se, dítě. Já tě ochráním. Já se nebojím. Já se chytil tchůře. Fuj! Jdeš císaři? Na čtvrt poplach, ženská té není nebezpečí, nehrozí. Víš, že hledám ženu, kde je? Ale, paneka, hledá Francimor? Ne, hledám císaře. Velice rád tě k němu uvedu, ale něco za něco. Co si to dovoluješ? Stráže, náhradně ženská, a jaká? Zmorcuješ celý hrad. To právě chci, stráže, náhradně ženská. Náhradně ženská. Náhradně ženská. Milosti, teď není možné odjet. Je to tak. Císař Karel je zajat se svou ženou na Karlštejně. Miliarnošte, poznal jsi, že jsi pomáhal zaplést osnovu tohoto příběhu. Má moudrost v sístě, bude vědět rady, jak ten příběh zase rozplést. Pane Vévodo, již pohostím a váš lidí. Zrovný milosti pět cizinci, který dal více tvých zákonů, než ti, kterým to náleží. Milosti, já jsem vinen, ať padne tvůj hněv na moji hlavu. Já jsem vina. Děkuji ti, panko, že jsi tak trdlivě zastával v úřadě našeho milého burkravýho. Odvážlivou hru si nastrojil, pane Pešku. Stáň dítě. Je nám známo tvé provinění i jeho příčiny, ale opouštíme ti. Ty zůstaň klečet. Buduj meč. Protože se ukázalo, že nám i bez pana Peška víno chutnat ti může. Stáň v dyníři a buď vděčný své nevěstě za to lidské hnutí, před kterým jediným smí ochatnout pod zákona. A to je láska. Přijím prostě šednou omluvu, ale ten souboj vznikl pro úplně jinou ženu. Paní Ovko. Tá milosti! Dovolila bych vše vysvětlila. Není to starostu milostného úřadu mě přivedlo do těchto míst. Královna je na hradě! Co
nejsem. Tady si každej troubí, kdy ho to napadne. Paní hodně se mýlila. Královna není na hradě. Královna právě přijíždí. A v tuto dobu? Byla jsem časně zrána se svou paní hofmistrní do lesů kolem Karlíka. Zbloudila snad? Nepovědomá cesty. Až na Karlštejnské. Jaké štěstí, že stojí Karlštejn? Obávám se jen o Má paní! O osud paní hofky neměj obavu. Vévora Štěpánek, vidím, se ujal své rytířské povinnosti. A opět šťastnější než já. Promiň, můj pane, že musela jsem v největší tísni porušit tvá nařízení. Pochválna ta šťastná tíseň. Vítej, královno na Karlštejně, který budíš nadále tvůj, jako můj. Nechť ode dneška míru a pokoj žijí a pokud vládnou ženy nejen v ráječku, po boku mužů, které milují, stejně v budoucích osvícených časech nikdo nevěřil, že v dobách otce vlasti, blahé paměti, byl zákon, který to zakazoval. Moje dřevo má narození.
Milá Janičko, my ti přejeme všechno nejlepší k narozeninám. Děkuji. Já bych si jenom dovolil jednu větu, ještě dám tuhle květinu. Že ty bys určitě to zase neoslavila jako nikdy, tak tohle skromnou formou bych ti chtěl dopřát hodně zdraví, štěstí, lásky. Ať se ti všechno v životě daří. Děkuji. Myslíte, že muzikanti dají přídavek ještě nějaké? Spíchali do hlubu.